bych vás chtěl přivítat tady, na té oslavě naší. Narození. Díky, že nepoznali Trauz, nejsem teda jako. Ale máme pro vás něco připravené, jak jste čistili ze samesky, že jo? Překvapení je nějaké? Prostě připodání. Kdo neumí číst nemoc, tak se naučí číst, kurva. Kolik je rolů? Nějaké znaky, já jsem překvapení, jako ne jedno samozřejmě. Druhá soutěž to bude. Dobrá se máš tak za hodinku asi. To té soutěži se samozřejmě. A první cena je teda velmi lákavá. Kalendář plný pěkných což to jmenuje? Já jsem ho viděl. Pěkný holek. Nebojte se, není to kalendář se mnou a z Juru Nedbalka. Kalendář jsme samozřejmě schovali, protože jsou tu nějací kleptomanti, kteří si odnašejí cokoliv co může. A oni jak vidí holku jenom na papíře, že to je tak já myslím, že by to dlouho nevydrželo. Krize. Teď máme právě pro vás redakce. Připraveno jedno takové, nevím, jak to říct. Scénku? Takový pokus. Clever. Pokus, jo, takže... Akci clever. Tak se těm pokusům nesmějte, jako nejsou směšné zase takové, jo. Berte to vážně. Nesměj se, ale jsem říkal, berte to vážně a s rezervou, jo, takže... Můžu volat, nebo jak? Možná požádal někoho, pomůže jenom s tím stolem tady. Co? Jdu pomoct. Já ti jdu pomoct. Kamarád. Jsou jenom takhle si ty běžidle, jo, zhruba. Na délku. Než ho odbyčíš, Než si hásíš, tak ho neber. Všichni jsme hasiči, ale žezně. Tak to jo, ale on hásí tím papírovým. To nám stačí? Teď už se můžete usadit všichni. Já ti dám fout, můžu se dělat. Máš tak smlouva? Je to jenom pokus, jako jo. No clever, no. Jestli jsme schopni. Je to jenom pokus, jako jestli jsme schopni. Bohušu, ty vzpomíně, co chtěl, ne? Tu flašku, no víš, jsem to chtěl. No, mám to přinést? Jo, hoď mi to. To si dám do Je to jenom. No tak, když to nemáš. No, jestli jsem na to zapomněl úplně. Já se směl na ty Není to pokus, co s virus nesem, jo? To by bylo málo. Tomáš, už máš jenom 2 minuty, tak dělej. Jste připraveni? Jo. Ale Žávení. Martě má strach? Vemte to trošku vážně. Dělejte si z toho srandu. No, tak to právě nesmíš říkat. Tím to bylo začne plámat, chápeš? Krásný den. Teď co tu natačí, ten Halloween nebo co? Začínám. No. Kouříš? Už někdy. Dám. Tátky, no. Ty piješ? Tož jsem tam, si dám sklenku. Je.
Ty jsi paničela, ne? No dejte si, to jsem dělal sám. Hovoříš pravdu? Ne, sám. Co se tak říká? Moje tak s Jirou mi pomáhá. To zkuste, dejte si. Vy máte křídla. Vy nemůžete pít. A můžete tady vlastně pít. Ty se mě bojíš? Ne. Protože já jsem jen tak překvapený. Ne, že bych nevěřil, já vždycky věřil. Ale to už někdy pochyboval. Ale u nás, u člověka. U nás. Člověk je překvapený. Že ta pravda někde je, že někde existuje. Tož. Když tak já vám naleju. Jo, vlastně vy nemůžete. Já jsem o všecko přišel. Já vím, Bohumile. Všecko víme. A oba odvedli. Víme, Bohumile. Všecko víme. Bohumile. To už mi dlouho tak neříkal. Oni mi říkají Bohušu vždycky. Táta vždycky říkal Bohumile. Vždycky říkal Bohumile, teď nám takovou počuní. Ale mě měl rád. Já vím, Bohumile. Já vím. Já vím. Můj tata vždycky byl můj tata. Co pak vím, že to nebyl můj tata? Já vím, Bohumile. Já vím. Já vím. Jirenka pryč. Vlasta se mnou nemluví. Každý furt jen po penězách. Šaca se mi směju. Měli by se tomu udělat pořádek, kurva.